Chebská společnost se chystá v Aši na Chebské ulici opravit dlouho opuštěný bytový dům. V tom by mělo vzniknout 14 podporovaných bytů pro osoby se stíženou životní situací. Investor, kterým je společnost Dřevosklo SRO, má záměr budovu zrekonstruovat za pomoci dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. Někteří obyvatelé Aše vyjádřili na sociálních sítích obavy z budování ubytovny pro nepřizpůsobivé či ze vzniku geta. Vedení města uklidňuje situaci tím, že jsou byty budovány například pro mladé lidi s nižšími příjmy, pro začínající rodiny či pro seniory. Vybudování podporovaných bytů není dle starosty ani díky dotaci levnou záležitostí. Podobně byl rekonstruován dům sousedící s objektem, který by se měl začít opravovat nyní. Investice by mohla přispět ke zlepšení úrovně vzhledu příjezdové části města Aše.